Dnešní zápas třetího semifinále bude hodnotit Tomáš Arkabus. Tome, nejprve dovol takovou milou povinnost, 13 gólů v playoff, rekord v šanceli se novou dobí, takže gratulace od Dukly Hlava. A nyní si pojďme ten zápas hodnotit. Jo, tak Setín měl dneska trošku lepší vstup do toho zápasu než my, ale myslím si, že se to postupně vyrovnávalo a trochu si říct, že od půlky zápasu jsme prostě byli lepším týmem. Jo. Měli jsme víc šancí, víc ze hry, jenom škoda, že prostě jsme neodskočili třeba. Paradoxně oni nám dali vlastně góla na 3-2 a jsme zase museli dohánět, ale i po tom gólu v té třetí třetině jsme byli na koni a bohužel rozhodlo jedno vyloučení a jejich přesilovka. Pojďme si popsat ty tvoje branky nejprve na 1-1 a 2-1, kterými si překonal ten rekord. Tak ty přesilovce jsem se tam trošku snažil odpoutat od toho bránícího hráče, který tam se mnou furt jezdil a trošku jsem mu cuknul do prostředka, sel jsem si dolů, tam mi to Čaky parádně dál a já jsem se to snažil prostě trefit na tu první tyč. A ten druhý tam Havran to parádně sklepnul ve středním pásmu a Marca mi to dal do prázdné brány, takže tam už to bylo jednodušší. Změnili potom hosté něco brání přesilovek, protože bylo vidět, že se k tobě hodně často stahuje Ondřej Machala. Jo, tak ten tam mě stál celou dobu, potom vlastně každá přesilovka, co byla, tak tam prostě na mě šel. Ale myslím si, že jsme na to i dokázali zareagovat. Jo. Tam jsme to sehráli dobře dvakrát nebo třikrát, ale bohužel tam nic nepadlo a uvidíme zítra. Dnes parádní zápas, po druhé zde v Pelhřovském exilu vyprodáno. Poprvé to bylo loni, při třetím čtvrtfinále také proti Vsetínu. Co říkáš na atmosféru? Jo, super. Bych chtěl poděkovat všem divákům, vlastně, kteří přišli, vytvořili nádhernou kulisu a v takovéhle kulisi se líp hraje. Člověka to hned vtáhne do té hry a já doufám jenom, že přijdou ve stejném počtu zítra a budou nás dál podporovat. Dopředu bylo avizováno, že bude vyprodáno. Neměl jsi i ty několik žádostí o vstupenky? No, tak aby pravdu řekl, tak pár jich bylo, ale nemohl jsem samozřejmě vyhovět každému, protože ta kapacita je tady omezená, ale pár lístků jsem rozdal. Dobrá, díky moc, pánové. Tomáš, bylo to velký téma, ten tvůj rekord v kabině, řešilo se to hodně? Asi bych neřekl úplně, že by se to řešilo každý den, kluci mi to samozřejmě přáli, nebo aspoň v to doufám teda, ale jo, se teď po zápase mi všichni kluci pogratulovali, takže to bylo takový pěkný a z toho moc vážím samozřejmě.